Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Dokumentární rekonstrukce života obyčejné rodiny. Kriminální komedii, ve které vás pobaví Sherlock Holmes v sukni. Nebo příběhy nájemníků jednoho malostranského domu. Děň náš každodenní, aféry mé ženy a nebo týden v tichém domě. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.